Ahoj malířky a malíři, vítejte u dalšího dílu Domalováno. Týden utekl jako voda, máme tady neděli, tak se pojďme vrhnout na obrázky, které jsem vybarvila. Celý týden se u mě nesl hodně ve znamení zkoušení nových pastelek, nových kreslících věcí a právě jednu takovou věc, konkrétně Inghost od Winsor & Newton jsem zkoušela tady na tom obrázku, kdy ta černá polovina, ty černý části jsou právě vybarvený inghostem a bílé kytičky jsou dělané bílou poskou. A musím říct, že nechápu, proč jsem se inghostu tak bála, protože se s nima pracuje prima. Mám tady 5 barviček a až pořádně otestuju, tak čekejte videjko. Zlatá kniha relaxačních omalovánek. V antistresovém kalendáři jsem zkoušela další pro mě novinku, dárek od Zuzanky, pastelky Astra, a musím říct, že první dojmy jsou docela příjemný, že jsou to fajn pastelky za cenu, která rozhodně člověka nezrujnuje. Na Facebooku ve skupině výzvové je výzva Malujeme Vánoce v létě, tak já jsem to pojala trochu originálně a v omalovánce Christmas Around the World jsem vybrala irácké Vánoce, kdy rodiny slaví v poušti pálením ohňů Vánoce, a obrázek jsem vybarvila Stabilo originál a tu poušť, ten písek jsem dělala easy křídama, takže toť můj vánoční obrázek v létě. V omalovánce Fantazia jsem sáhla po pastelkách Brunzil Design dárku od Teresky. Ty pastelky jsou hodně příjemný, jsou měkoučký, takový máslíčkový, hodně podobný Marco Renoir a kreslilo se s nima moc hezky, takže tady ta slečinka je celá vybarvená Brunzil Design. Protože byly dost hyce, tak jak se schladit než malováním s vodou, takže jsem šáhla po akvarelových progresách a tady akorát bílý detaily, jestli to je dobře vidět, něco jakoby vlnky, ty jsem dělala Faber-Castell pitpenem bílým, takže obrázek z omalovánky, na kterou jsme viděli listováníčko A Passage Through the Mediterranean, byl akvarelovýma progresama. Po pastelkách Stabilo Trio jsem sáhla, když jsem šla vybarvovat dráčky z barevných bublin a dopadlo to takhle. Takže to máme barevné bubliny. Ve Victorians Fashion jsem dostala chuť na trochu neonu, takže jsem tady dámě ty šaty vybarvila černou poskou a použila žlutý gelový pero a hodně jsou tady vzatý jolly, neonové pastelky a doplněný modrou, oranžovou, zelenou klasickou řadou jolly. Takže to bylo Victorians Fashion. V oblakových omalovánkách jsem čmárala Derwent Inktense tady celý obrázek a pak můj geniální nápad použít olejový pastely na pozadí přes šablonu. Úplně jako celý obrázek celkem zazdil, ale co už, takže Derwent Inktense a Mungio olejový pastely jako obláčky v pasekách nad jezerou. V čarovných lahodnostech jsem říkala, že bych mohla po dlouhé době zase provětrat brush penny, takže Koi a Ecoline brush penny jsem vzala a celý obrázek zkusila s nima. Moc mi to nejde, pořád nemůžu přijít na ten fígl, třeba ty Koi brush penny, jak rozmývat trochu elegantnic, aby nedělali fleky, a myslím, že to tady je vidět na tom růžovém pozadí. Takže jsem to trochu zamaskovala kytičkama, který jsem dělala vlastně jenom tím, že ohnout hrot a obtiskávala. Takže to jsou čarovné lahodnosti. Tady mám jednu roztomilost, dáreček od Zuzky, krtečka
ke kterému jsou přiložený tady ty vodové barvy, ty jsou součástí omalovánky. Je to samozřejmě dětská omalovánka. A na pozadí jsem použila Ingousty Windsor. Tady jsem zkoušela tenhle ten žlutý a červený míchat, takže vidíte, že krásně jdou smíchat, vznikne další odstín. Ingoust jsem použila i na krtečka a jinak zbytek je vybarvovaný Astra pastelkama. Jinak krtečkový omalovánky mají ten papír přizpůsobený vážně spíš akvarelovému malování, je takovej strukturovaný, takže pokud třeba chcete se sami anebo svý děti zabavit malováním s vodou, tak na ně mrkněte. Pokus o umělecký dílo jaksi nevyšel, protože jsem tady na pozadí zkoušela opět Windsor Ingousty a jak si to nedopadlo úplně podle mých představ, ale je mi jasný, kde jsem dělala chybu, protože já jsem vlastně ten papír nejdřív namočila a pak jsem tam dělala kaňky, aby se rozpily. Tady už to trošku vyšlo, ale tady na té straně byla chyba v tom, že já jsem roztahovala už tu obarvenou vodu, že jsem si nevymejvala štětec. Takže to dopadlo, jak to dopadlo. A jinak slečna má pleť vybarvenou astrama, kytičky jsou obtaženy červenou paskou a nevím, jestli tady uvidíte, jo, to bude hezky vidět, tady ty zlatý detaily na vlasech, to je zlatý Windsor a musím říct, že mi připadá ještě úžasnější než třeba, teď si nemůžu vzpomenout, no taková ta paletka Gansai Tambi. Každý je úplně trošičku jiný, s každým se jinak pracuje, ale tenhle ten zlatý odstín mě fakt dostal. Takže omalovánka Coloriage Wild. A poslední obrázek z Grimíků, na pozadí opět obláčky s Mungio pastelama a ten pták. To asi není papoušek, já vím, že vy, co znáte pohádky, víte, co je to za ptáka. Já nevím, co je to za ptáka, každopádně je vybarvený pastelkama Stabilo Originál a ty pastelky jsou vážně úžasný a zase si na ně uděláme nějakou recenzi, protože určitě stojí za pozornost. Takže to je Bratři Grimmové, jejich pohádky a už jsme konečně na konci. Vy se mějte hezky, malujte a já se budu na vás těšit u dalšího videa. Ahoj.